Dobrý den, dámy a pánové, doufám, že se dneska máte krásně. Je tady další video z Rocket League, protože zde přibylo z Brusu nové vozítko a to pouze za euro 80, takže velice dobrá cena, dobře uzavřený obchod. No a není to žádné jiné vozítko než Knight Rider. Dámy a pánové, David Hasselhoff by byl na nás pyšný, takže dáme si nějaký 2v2 kompetitivní, mám tady Gold 1, divize 2, nevím co to znamená, to je jedno, jdeme si najít zápas a uvidíme. Já v poslední době na streamu hraju Rocket League, twitch.tv/flagan.cz, by the way, tam jsem zjistil, že jsou zde velice toxičtí hráči, ale mluvím o pořádné toxicitě, je to horší než v Dead by Daylight, kdyby se spojil z hráči z LoLka. Opravdu je tady veliká toxicita. Na levo boku vidíme českou vlajku, které neuděláme ostudu. Jedeme tady všichni čtyři, ale já jsem vyhrál, protože já jsem David Hasselhoff, já jsem Knight Rider. Počkat, ale ten... Aha, jo, dobrý, já jsem modrý. Já jsem modrý, to jde těžko poznat. Jenom podle toho podvozku nebo podvazku to jde zjistit. Dobře, ještě to jednou odrazím, nádhera. Dobrý, tak tady si vezmu zlatonku, akorát no, lítat se mi moc nechce popravdě, takže to dělat nebudu, protože už to neumím. Já už jsem Rocket League veterán, dámy a pánové, já už nejlepší Rocket League chvíle mám za sebou. Přesně tak, to nejlepší ze Rocket League už mám dávno za sebou, ale nějaký to golasko by se dneska samozřejmě šiklo, já to tady jenom odrazím trošku před branku a tady vezmu další boost, ale už musíme před tu naši branku. Tak ten se mnou klasicky takzvaně mongolsky vyjebal a tady můžeme asi dát golaso, kdybych se trefil. Takže to byl první trapas tohoto videa, myslím, že jich ještě pár přijde. Tohle to byla terapasová premiéra takzvaná, takže naprosto v pořádku, tohle ještě jednou odrazíme, i když to je velice smutné odražení vždycky. Tak, já tady ještě chvíličku pobudu, nevím co se mi stalo, ale parťák, to byla zrada z vlastních řad. Teď nevím, jestli jsem se toho vůbec dotkl. Ale, no, zatím to vypadá na pořádný okresní přebor, dámy a pánové. Vypadá to na klasický vesnický utkání tlustých padesátníků. No ale máme tady první golaso z jejich strany. Je to velice smutné, ale náš tým zatím nevydává ze sebe maximum. Nevidíme tady žádné dobré výkony od modrých. Musím políbit Billy Eilish, abych měl štěstí, abych dal to golaso. Dobře, to ti nevyšlo, čeče. Tak, aspoň trošku, to je zase to smutné odražení, klasické. Dobře. Dvojnásobný save, tak to má být, a jak Cloudy. Dobře, no. Jsme ještě neměli ani pořádnou střelu na branku, tak. Teď se o to pokusíme. Běž, to tam strčit! Dobrý, nebyl před brankou, nevadí. Absolutně nevím, jak to tam zandal, ale jsem rád, že tam tu kulatovic strčil, je to kurva borec, to je satoranský mezi Rocket League hráči, kurva, dobrá práce. Velice dobře odvedená práce, pane Cloudy, takže jdeme, tak já si tady opět zlatonku, výborně, zlatý grál si tady vezmu, zlatý grál mezi boosty a jedem. Ty kokos, no tak jestli to skončí v brance, budu slavit. Golaso, boom, kurva tutti frutti šakalaka, no tak to mě poser, abych pravdu řekl, to jsem nechtěl dát, bylo tam asi tak 5% skillu, 95% štěstí, 20% luck, 30% skill, přesně jako to zpívají v písničce od Fort Minor, tak vypadněte, prosím vás. Tak, já jsem proto chtěl zaletět, ale rychle jsem si to rozmyslel. Dobrá obraná práce, dobrá defenzíva. A jsme ve vedení, dámy a pánové. Přihraj!
a já proto letím. Podívejte se na to. Kurva! Je to tam. To je kokot! Tak to si neměl dělat, čeče. Tak ty nebudeš dlouho žít. Tak ty nebudeš dlouho žít, vole. Tak on nebude dlouho žít. Asi brzy zjistí, jak to bolí smrt. Tyčka. Tyčka bulimička tam padla, nevadí. Nevadí. Už jedu! Hehe. Už jsem mu to posral. No to jsem neočekával, neočekával jsem žádný zázrak z této přihrávky. Tak, Klaudy, Klaudy, dobře, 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 to je debil, ten brankář. Co to je za okresní příbor? To je okresní příbor tady tohleto, podívejte se. Ten míč jel asi tak rychlostí tak 20 metrů za hodinu a on to minul na celé čáře. Tak hej no, tak hej, co se dá dělat? Co se dá dělat? Okresní příbor. Dobře, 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 já můžu jet. Já můžu jet a já jedu a já jedu a je to tam, dámy a pánové. Knight Rider, David Hasselhoff, to je vončo, to je vončo, tak to má vypadat. Pořádná vojebávka, je to 4-1, mají 3 minuty na to, aby dali minimálně, mají teda minutu 12 na to, aby dali minimálně 3 góly, což je tak trošku, je to reálné, ale v jejich případě ne, protože je to okresní příbor, takže myslím, že velmi brzy uvidíme bílou vlajku z jejich strany, stejně jako Francie ve druhé světové, bílá vlajka, vzdají se a půjdeme plynule na další druhou hru. 5-1, dámy a pánové. Ale zatím žádná toxicita. Já nevím, já vždycky streamuju a je tam maximální toxicita ze strany mých spoluhráčů. No dobře, 5-2, minuta na 3 góly. Minuta na 3 góly. Tak pojďme, pojďme, comments, comments. To ještě vypadá na zajímavé utkání. No, krásně si odletěl, krásně si odletěl do rekta. Tak, jeď, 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 parťáku, dáme. Nasolíme jim tam ještě dvojáka, nasolíme jim tam ještě dvojáka. Co říkáš, to byly letecké dny na to, tohleto. Tohleto byly velmi amatérské dny na to, krásný zákrok Klaudyho. Mhm, to bude před brankou. Perfektní, tak já si s tím tady pohraju. Pane, vy si chcete taky hrát, zdá se. Já jsem s ním vyjebal, pane bože. Vy zase jim asi spadly hračky do kanálu, nebo nevím, tohle to hodně odrazím. Ať to není úplně před brankou, tak to má být. Tak to má být. Ha, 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 ha. A teď se dívejte, jo? Teď se dívejte. Kurva, horní tyč, zvoní horní tyč, jak by řekl pan Záruba. Tak. Děkuju, hoši, já tady s vámi zase tak trošku vyjebu, zdali mohu, ne, já jsem spíše vyjebal se svým parťákem, ale on to tam chtěl už dorazit, ale ani kornšpic, ani korn, to mohlo být ještě golasu, ale nevadí. Tak, první utkání, velice úspěšné, ale pokud sledujete můj kanál delší dobu a sledujete Rocket League videa delší dobu, tak víte, že vždycky první hra je naprosto úžasná. Druhá hra je ještě lepší, ale ta třetí hra se vždycky prohraje. Takže jsem se poučil a budu dávat radši pouze dvě hry za video, protože tu třetí vždycky prohraju. Máme tady nové Tokio. Tak, máme tady Japonce, kteří už tady fandí, tak jeď ale! To je hovno cuc. Tak, dobrý, dobrý, dobrý. Výborně, musíte být agresivní v tom v té raketové lize, pokud chcete vyhrát. Ano. Ještě to trošku tady odrazím, akorát. Tak, já se projedu, šéfe. Ale moc dobře jsem se neprojel. Tenhle ten výlet stál pěkně za hovno. To je jak výlet na Slovensko, dobře, dobře, dobře. Dobře, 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 já už proto letím, šéfe, už proto letím, no trošku jsem to odrazil. Píše take the shot, ty vole, on si věří, že tady umím nějaký letecký eskapády, ne? Ty si věříš, šéfe, ty si věříš, naposledy jsem dal gol z... Naposledy jsem dal aerial gol,
Gol ze vzduchu jsem dal naposledy v 98. ty vole. Zase jako neblázni, šéfe. Tak, aspoň 50 expů zadarmo, naprosto jednoduchý zákrok. On si dal vlastní! Děkuji, šéfe. Dámy a pánové, já hraju proti Claudimu, to byl můj parťák v minulé hře. A kurva, tak tady máme ale zradu z vlastních řad. Dámy a pánové. Claudia se myslel, že jsme parťáci, byli jsme dobří parťáci, ale teď kurva uvidíme, kdo byl lepším hráčem. Okej, on umí střílet ze vzduchu, to je dobré zjištění, tenhle ten stovkový boost mi prosím nechej. Nádhera, Claudie, vole. Neser mě, tenhle ten zápas vyhrajeme, druhý zápas vždycky vyhrávám, ten třetí ne. Tak, to byla špatná odrážečka. Tak, tohleto avšak ne, tohleto žduchnutí se hodilo. A tohleto žduchnutí se taky hodí. Tak, ještě sám sobě přihraju a kurva, dobře. Je na správném místě. Můj parťák je tam, kde má být. Zatím dobrý, zatím jsem spokojen s jeho kvalitami. Já zůstanu radši tady. V pohodě, oni si tam budou hrát s kamením, mimochodem hraju Far Cry 3, teď na streamu, dámy a pánové, takže máte dva důvody, proč dát follow na twitch.tv/fligun.cz. Občas dáváme Rocket League a někdy dáváme a teď dohráváme Far Cry 3, takže se určitě stavte. A kurník, šop do šopskýho salátu, tak nádhera. Opět jsme s nimi vyjebali. Tu! No jo, jsme v Tokiu. Tady ty kamikaze zkrátka dobře padaj. Tak, já si tady přihraju míč. Jsem přihrál sám sobě. Ale bohužel jsem se teď i vysmál sám sobě. Ještě, že tohleto video nikdo neuvidí, ty moje trapné výkony, ty vole, ještě, že nikdo neuvidí. Škoda, to mohlo být skoro do branky, ale tohleto taky se obávám. Ale ne, nakonec ne. Pořád máme jednogólový náskok, což je dobrý, to bychom si mohli udržet ještě minutu 50, ale byl bych více v klidu, kdybychom už vedli o dvě branky. A to teď budem! Hajzel! Na poslední chvíli to zastavil. Tak. Dobrý, jsem lehce nervózní, ale pořád vyhráváme. Je to dobrý, dámy a pánové, tohle to nebylo dobrý. Tak, už by se mnou chtěl vyjebat chlapeček. Ne? Dobře, škoda. Škoda, tam máme volnou branku. Nemusí se omlouvat, šéfe, jsi dobrý parťák a já už proto letím, vole. Doletěl jsem možná tak do Humpolce. Na tenisou, ty vole. Ne. Dobře. Proto musím zaletět. Okej. Já bych moc daleko nedoletěl teda, já bych nebyl dobrá letecká společnost. Okej. Dobré, sorry. Velice se omlouvám, oni už jsou velice nervózní. Ale já taky, můžete to, já taky. Tak. Dobrý. Ještě menší vyjebávečka. Ale vyjebávky ještě nekončí, dobře Klaudy. To je Cloud z Final Fantasy 7 asi. Já si tady vezmu stovkový a rychle do branky. Okej, jsem nervózní. Ale není se čeho bát, jsem tady já, Knight Rider, David Hasselhoff a máme tady druhé golaso tohoto utkání. Neštěstí pro nás. Cloudy opustil zápas, no tak to bych nečekal od svého bývalého parťáka teda. Takovou zradu. Je to tady výhra. Jak říkám, první dvě hry vždycky výhra, dámy a pánové, ale... Dobře, dáme i hru třetí, ale víte, jak to chodí na mém kanále, třetí hra je vždycky prohra. Ale zkusím to. Risknu to, nejsem pověrčivý člověk, ale... Už na tom něco je. Už opravdu na té třetí hře něco je. A já... Teď dokážu, že jsou to pouze pověry, že to není realita a tu třetí hru taktéž vyhraju. A bude konečně
na kanále Flagan.cz video se třemi hrami a třemi výhrami v 2v2 rankedu. A pokud tam mu tak bude, nasolíte takový lajčík, který jste ještě v životě nenasolili. OK. Já to nebudu stříhat. Nechám to celé běžet, abyste neříkali, že jsem to stříhnul, tu třetí hru, OK, nestříhám nic, nestříhám si vlasy už 10 let, nestříhám ani videa, takže the match has concluded, to nevadí, dáme ještě jednou vyhledávání, chce se mi avšak trošku srát, takže bych byl rád, kdyby to tu hru už našlo. Každopádně jsem velice rád, že tady mám pana Knight Ridera, Euro 80, jak říkám. Už je to nějaký ten týden k dispozici ke koupi, já jsem si to koupil až teď. Ale mi se chce fakt srát, dámy a pánové, to není, to už přestává být všechno jen nevtipný. Ta toaletní situace, takže prosím, chtěl bych, aby mi to našlo další hru okamžitě, no už se připojujeme. Tak, už tady červené světýlko, co to je, pinball? Už máme joining. Tak, pojďme, comments, ale rychle, zase mám searching, já se posedu, já to fakt nechci stříhat, abyste neřekli, takže jinak je tady opět kontrola Billie Eilish Spotify playlistů, moji milí drazí, ukažte své Spotify playlisty, ukažte je, tak jdeme na to, třetí hra, to většinou bývá prohra, ale tentokrát prolomím tohleto prokletí a bude to jasný win. Děkuji, tak to jsem mohl už dát do branky. A teď to dám do branky, já jsem chtěl zpátečkou to dát do branky, ale dobře, my jsme oba marní, vidíte to? Já vám říkám, to je ta smůla třetí hry. Běž s kým do prdele třeba, nebo nevím. Běž s kým někam. Dobré, a teď si dívejte na tu petelicu. No tak dobře, to nebyla petelica. A máme volnou branku. Máme to. Oni to stihli. Ne, já jsem chtěl ještě. Kurva, skoro. On to ještě střelil, já jsem ho nechal vybouchnout. Dobře, nádhera. Krásně to zastavil. Já se toho nechci dotýkat. Stejně jako žen, protože vás ještě nahlásí, že jste je sexuálně obtěžovali, takže žen už se nedotýkám. Od roku 2005 radši. Má přítelkyně si na to trošku stěžuje, ale na jednu stranu to chápe. Nechápu absolutně, proč by si odstřelil ten míč sám pryč, ale dobře, nestěžuju si. Už jsem mohl dát 2 golasa minimálně, ale nesmíme myslet na minulost, já nemyslím na minulost, já myslím na přítomnost, dámy a pánové. Jakmile myslíte pouze na minulost, tak jste prostě v ní zaseklí. Tak, dobré, oni už se hádají. Už jeden píše, že to ten jeho parťák trolí. Což je dobře pro nás, ale on netrolí, on prostě jenom hraje špatně, stejně jako my všichni. Tohle to je okresní příbor, kolikrát vám to mám opakovat, takže to nevím, proč jsem si takhle zaletěl, ale bylo to krásné dobrodružství, byla to první třída. Pěkně parťáček. I když má to nejhorší možné vozidlo v této hře. Tak, krása. Nech to na mě, šéfíku, to nebylo úplně odražení do branky, to nebyl dobře vypočítaný úhel. Já ho zničím, jenom rychle. Nádhera a pojďme to tam střelit. No dobře, děkuju. Všechno v pořádku. Ach jo, to jsou hry tady tohle. Tak. V pořádku, naprosto nehlídal si branku. Šel tam asi pro stovkový boost nebo tak něco. Každopádně, když jsem si všiml toho Ghostbustera, tak mi to připomíná, že vlastně 4.10., tudíž zítra asi, vychází remaster Ghostbusters The Video Game na PS4, což je naprosto skvělá hra, takže tu vám doporučuji. Tyjo, kdyby tam nestal, už je tady druhé golaso.
ale vypadá to, že i třetí hra bude vítězná, což čemuž se mi nechce věřit naprosto. Já s tím jenom vyjebu klasicky po Zbyslavicku, tak nepovedlo se. Nepovedlo se, já mě se tomu nechce věřit. No, to jsem přejel. Říkejte mi čarodejnice ze země Os. Tak, nádhera naprostá. To je brankář, to je čapák. To je Petr Čech v 80 letech, bude chytat lépe ty míče. Tak, kurva mi dal dneska nikdo projímadlo asi. Do toho krutýho masa nebo do prdele, nevím. Dobrý. Boom. Ano, boom šakalaka, to za chvilku tady bude. Nádhera. Hou, pěkná přihrávka, šéfe, děkuji. Já to ještě tam dostrčím trošku do té branky. Je to tam. Golasko, boom, shakey, lakey. Boom, kurva. Tuty, fruty, laka, laka, nevím. Už to dokončíme tu hru, já už fakt musím běžet nutně, akutně. Už je to velice akutní, 3 hry, 3 výhry, každopádně, moji milí drazí. 3 hry a podívejte se, další golasko, boom, shakey, lakey, ale to se mi nelíbí, protože to zabírá moc času a je to hat-trick, já vím, měl bych slavit, každopádně rest in peace, pane Gote. Rest in peace, pane Gote. Takhle se mi v životě ještě nechtělo, jestli tam bude ještě další gol, tak já to... Dobře, 1 minuta, já už to nezvládnu. Tak, dobrý. Tak. Nádhera, 40 vteřin to asi, teď se žaludek trošku uklidnil. Nádhera naprostá, já tam ještě dám jedno golaso, děkuju. Já to seru, já už musím jít. Oh, dobrý, dámy a pánové. Zvládl jsem to. Každopádně 3 hry, 3 výhry z Brusu nové Night Rider vozítko. Doufám, že jste si toto video užili. Pokud ano, like a koment potěší. Pokud tady ještě nemáte odběr, můžete ho tady taky nasolit, ať jednou dosáhnu toho milionu. Navštivte popis videa, je tam obchod Geekbank, matrika, mikiny a taktéž si můžete pořídit na tomto kanále předplatné streamy twitch.tv/flagance.cz. Streamuji téměř každý večer kolem 7 hodiny a to už je ode mě všechno. Mějte se krásně a zase příště naslyšenou.